Dámy a pánové, tady Koňas, který vás po dlouhé době vítá u Overwatche. Konkrétně u příběhu jednoho z hrdinů této populární hry. U posledního videa o Roadhogovi jste si psali o Vincenta, tak ho tu máme. Po skončení jeho příběhu mi určitě opět napište do komentářů, kterého hrdinu byste rádi viděli jako dalšího. Taky určitě koukněte jak na celý můj kanál, tak i na Facebook, kam dávám i věci, které se nevždy dostanou na YouTubeové plátno. Teď už ale k samotnému Vincentovi. Tahle super inteligentní gorila vzešla z lidského experimentu o vytvoření právě takových chytrých opiček. Konkrétně tedy šlo o genetickou úpravu jejich tkáně. Poté nejen Winston, ale i ostatní subjekty vyrůstaly v kolonii Lunar Horizon, což byla první lidská vesmírná stanice po znovu obnovení vesmírného výzkumu a objevování. Tam měly být opice pozorováni v rámci výzkumu ohledně vlivu na jejich život při dlouhodobém pobytu ve vesmíru. Vlivem genové terapie pak jeden ze subjektů projevoval až neskutečné pokroky a zlepšení mozkové aktivity, že si jej dokonce vzal osobně na starost doktor Harold Winston. Ten pak opičku učil nejen vědu, ale také jí například vyprávěl různé příběhy o lidské vynalézavosti. Mladý primát se pak učil, co se dalo, a po nějakém čase začal být dokonce doktorovým asistentem při různých vědeckých pokusech, během kterých z velikánské dálky pozoroval modrou planetu. Pozoroval ji a snil, jaké by to asi bylo žít na ní. Na planetě, na které by mohl mít téměř neomezené možnosti. Jeho život však nabral naprosto jiný směr, když v kolonii na měsíci došlo ke vzpouře. Konkrétně tedy ke vzpouře pozorovaných subjektů, které nakonec zabily všechny vědce a onoho protekčního jedince mezi sebou nechtěli. Z nouze si tak za pomocí pouze svého rozumu a vynalézavosti postavil raketu, kterou odletěl na Zemi. Ještě předtím si však na počest svého nejlepšího ošetřovatele a přítele vzal jméno Winston. Po tom, co dorazil na Zemi, si našel nový domov v řadách Overwatche, kde se skvěle využil jeho vědecký potenciál. Přeci jen, v dobách své největší slávy měl Overwatch prakticky neomezené možnosti a prostředky. Winston se tak podílel nejen na vývoji a výzkumu, ale také na terénních misích, kde ku příkladu porazil společně s Tracer a Genjim Doomfista. Když už jsme u Tracer, tak té ještě dříve předtím vyrobil chronální akcelerátor. To je ta věcička, co má uprostřed hrudi. Na stejné bázi je pak vyroben i Sombry Translocator, ale to je zase jiný příběh. V tom našem se však věci opět otočily o 180 stupňů a na Overwatch se začala valit špína. To vedlo k rozpadu této organizace a k rozvázání všech vztahů mezi agenty. Byl to však právě hlavní hrdina našeho příběhu, kdo je jednoho dne opět svolal. Mně už nezbývá nic jiného, než vás požádat o like a o subscribe a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Koně se s vámi pro dnešek loučí, mějte se hezky. A nazdar.